prožijte nezapomenutelné noci. Máš v sobě cosi andělské. S výjimečnými dívkami. U mě na zámku nabývají nejlepší muži naší společnosti nových sil pro životní boj. Krásné poslání. Zdena Studenková. Jste strašný marnotratník. Asi jsem po vás příliš toužil. V české komedii. Co je to tady za kravál? Někdo křičel, že to tady v Česko vyberou. Jako nedosažitelný anděl s ďáblem v těle. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.